Dobrý den, dámy a pánové, opět vás tu vítá vaše oblíbená reakční dvojice, Horáno a Kylo. Ahoj. Ahoj lidi, zdravím vás všechny. Je tu Supamob, klasika. A dneska reagujeme na Sergeje Barakudu, oblíbený interpret. Yes, z vydaného alba, teďka nedávno. Ano, přesně tak, Sergej by nám doručil album. Řekl bych, že je možná trošičku kontroverznější, by se dalo říci. Jenom tím coverem, no, trošku. No, i jako já se, jinak jsem to neslyšel právě, no. Jo, vůbec to ještě, já jsem si teda něco poslechl, lidi někteří mi psali, že se jim to spíš nelíbí, že je to takový už, že tam není ten gangsta shit, nebo záleží jaký asi tracky taky, je to takový hodně namixovaný, třeba track Jeď je takovej prostě typical Barakuda, ale pak je třeba zrovna tohle oblíbený interpret, úplně tak, něco jiného. Láska je když taky, je to taková měkká věc totálně, takže těžko říct, no. I co jsem četl třeba v komentářích, mi přišlo, že to je takový pane napade, jako. Že těžko se zavděčíš asi všem, no. No to je jasný. Barakuda prostě chce jít nějakou cestou jinou, je vidět, že chce být trošku experimentálnější. Jasně, no. Proč ne, na jednu stranu mám tohle rád, jakože když někdo chce zkusit něco novýho úplně a nechovat se asi tak, jak by čekali ostatní. Takže já jsem track oblíbený interpret, slyšel ty teda ne? Ne, čekal jsem právě na reakci. Jo, já jsem to totiž slyšel, jak to vyšlo a oblíbený interpret, pak to vyšlo ten stejný den, jako album? Nevím. Je to možný. Dávalo by to smysl asi. Yes. No, jdem se na to podívat. No ještě nezačneme, že jo, samozřejmě. Ano, než začneme, přesně, Karel si na to vzpomněl. Odběr a like, okamžitě odběr a like. Hero, zaplatit hned teď. Hero.co, Lemono, Supamob. Lémeno. A samozřejmě nabíjet na náš Instagram Supasession a Supamob. Supasession, naše akcičky, které pořádáme v Přerově a budeme i nejspíš v Olomouci. Těšte se, kulturu my tady pozvedneme v tom našem malém kraji. 21.7. na Legu. Přesně tak. A nezapomeňte, že na Hero, když si zaplatíte, samozřejmě pochopitelně, tak budeme každý měsíc losovat jeden free vstup. Yes, a to se vyplatí. Stojí to za to. Tak. Jenom 4 eura. Ano, 4 eura. A máte tam nejlepší všechno. Reakce. Nejlepší reakce v zemi. Tak, jdem na to. Jdeme na to. Produkce Beze strachu, to je taková klasika, ne? Jeho? Hodně, no, Sergej jako jede, hlavně je, no, přijde. Hodně spolupracuje se Strachem a s jeho týmem, takže očekáváme asi kvalitní klip, když je to produkce Beze strachu, pochopitelně. Jsem kluk z Ostravy, co chilluje na Clevelandej, ba všeho, co se stará mi, že I get paid. Vezu 4 kilogramy, mojem BMW, cestou ze show jsem oblíbený interpret. Mladý frajer s miliony mají podezření, přísahám, budu to dělat až do zatmění. Najdi mě na Double Tree nebo Four Seasons, ale nejlépe se cítím mezi svýma. Našel si prdlatou holku někde v ATL, malá morská víla, vlasy jako Ariel. Vsadím se, že zneskusil kokain z Bolívie, jsem jak bez stavu, bez tíže, nic netíží. Ruce z okna ven, žeru kolem míst. To jsou železárny. Beats for Love, podle mě. Tady to místo přesně poznávám. Tam byly ty kolotoče. Je to ono? Podle mě jo. No, možná jo, no, jako ano, asi. Tož ne železárny, ty. Já jsem řekl Třinecké železárny. No. Víte, no, co dolní, jsem myslel. Dolní oblast Vítkovice, no. Jo, to jsou taky železárny. Nebo... Ne, to jsou doly. Slévárny. No. To nejsou doly. Ne? Ne, to je prostě jako železárny, slévárna nebo něco bývala. To nejsou doly, tam není žádný důl. Tož, no, tak není, no. No, je to taková hodně měkká věc. Samozřejmě Barakuda teďka chce jít tady tím směrem, je to na něm vidět, že zjistil taky, že prostě to asi jede víc. Jak refu. Jako těžko, jasně, ale těžko říct, jako kdyby dělal furt ten gangsta shit, tak jako jestli by to... Dnes by taky neměl jako úspěch, víš jak.
Ale jako samozřejmě asi on ví jako nejvíc jako... Tak proč by jako neměl? Jako on má třeba stejný čísla jak Dollar Prince, ne? Na zdraví. No asi jako... Má ne... dost podobný, no. No a přitom jako... On nám měkne, ten chlapec. Tak už tady asi děl na scéně. Jako asi dolar. Jo, no. Chce se nějak odlišit, se vím se něco novýho, ale... Toto je, jako je to příjemný track, zpívaný, mě to třeba nevadí, já úplně nejsem takový ten zarytej fanoušek, který potřebuje furt ten gangsta rap, mám ho samozřejmě rád, ale mě to třeba fakt nevadí. Ale všiml jsem si fakt, že je to kontroverzní, vidím v komentářích, že fakt hodně lidí, jako vůbec už se jim nelíbí ta hudba, nebo jakože teďka to vyjadřování na tadyto album, přišlo mi, že je to fakt takový pane na pade. Ale jako asi poslouchaný to bude. Těžko říct, jestli tohle ale mu zajistí nějaký, jestli tenhle projekt nějaký bude. Nějaký boom jako. Jestli je tam nějaký banger jako no právě, no. Vyložený, jsem přemýšlel teďka. Není. No. Je to takový zamixovaný hodně, je tam ten gangsta shit, ale jsou tam i takový věci. Láska je, když mi tam vůbec, taky mi tam moc nesedí. Je to takový zajímavý album, ten cover. A toto je právě ten jeden z těch. Toto by možná mohl být ten banger trošku. A není to, myslím, jako nejvíc poslouchaný toto zrovna? Na Spotify? Ne, jako když nepočítáme tracky, co vyšly. No jasně, no. Možná, nevím, musel bych se podívat, ale... Možná bude, no. Možná jako Barakuda vsadil na tohle, že tohle bude ten tak ten má to banger. Klip, no. Jako tak ale jako to. Jestli to bude lepší jak Legendární, nebo Anaconda, nebo Kouř. Kouř, no. No. Kouř je takový jeho asi největší hit, ne? S Legendární ještě. To je to Meduzy, no. No. Dvojky. Jakože myslím takový ten měkký, fakt velký hit. Proto, no. Že to fakt jako znají. Je to no, jako Kouř a Legendární, no. No, tak toto, jestli tohle bude ono, já už tenhle track právě znám, no. Nevím. Zde nostalgie je, tady stávali jsme dřív. A typovali, který z nich je fízel v civilu. Škrábalo vero, kolek je hla na vinilu. Dříve telegramy z rukávu nestáváme se. Dneska dostali jsme klíče od našeho města. Jezdit na kokotech nikam nevede ta cesta. Ty chceš fotku s celebritou, prosím dost už přestáň. Pojďme z tohohle místa pryč, tam kde budem mít dva klid. Pojďme z tohohle místa pryč, tam kde budem mít dva klid. Jsem kluk z Ostravy, co chilluje na Cleveland Day. A všeho, co se stará mi, že I get paid. Vezu 4 kilogramy, mojem bamba. Cestou ze show jsem oblíbený interpret. Mladý frajer s milionem mají podezření. Přísahám, budu to dělat až do zatmění. Najdi mě na Double Tree nebo Four Seasons. Ale nejlépe se cítím mezi svýma. Byl jsem všude ve světě a nejvíce se těším domů. Tady rozumím jim slovu. Mám tu četnou opozici, tak to je, když se na špici, ale vyjíbám se problémům, chci v klidu napsat hity. A žádná security, pakuju to lovo. Přilepený na kamerách Pentagon, styl, kterým se nosí, nutí je ptát si, kdo je on. Kdo je on? Jsem tak cool, vzpomene se na mě vždy, co otočí polštář na druhou stranu. Jsem tak cool, jak ledový čaj v horkém letním dně a mix mého růžového zlata a desítek karátů. Říká mi, podívej se nahoru, sundám střechu na semafor. Jen černý outfit, měl jsem, no. To jo, no, to jsem si ani neuvědomil. Ne to, no, ještě. Jsem tak cool, jak ledový čaj v horkém letním dně a mix mého růžového zlata a desít. Vypadá hustě, sako nějaký. Je to asi nepřímo, jako pro něho udělaný, není to jako nějaká... To nevím, možná jo. Co jsi mohl koupit. Nebo to je prostě model z nějaké přehlídky, který mu dal. Jakože nebyl přímo pro něho, ale nebude jich třeba moc těch modelů. Je to hustý, no, jak ten Jančený prostě zaplouvá do té české debby, no, je to, dává to hodně smysl, no. Jo, tak to má být, jakože je vidět, že právě. To chápou, že tady používá jako nějak, je to svým způsobem hodně originální, že tady prostě je někdo tak talentovaný, jako, no. Jo, že respektuje tady toho návrháře a prostě používá ty hadry, přesně jak v Americe to dělají, no. Prostě. Tak to má být, no. Jo, jako jo, za mě lepší, než by tady měl nějaký Louis Vuitton, to prostě no. Má spousta lidí, ale tohle je takový svým způsobem mnohem originálnější, nápaditější. Necháme to dojet. Karátu. Říká mi, podívej se nahoru, sundám střechu na semaforech a pak otočím volům.
Mám tu svou rodinu a společníky, slavíme všem, posíláme díky, už nikdy se lůb. Kluk z Ostravy, co chilluje na Cleveland Day, a všeho, co se stará mi, že I get paid. Vezu 4 kilogramy, mojem BMW, cestou ze show jsem oblíbený interpret. Mladý frajer s miliony mají podezření, přísahám, budu to dělat až do zatmění. Najdi mě na Double Tree nebo Four Seasons, ale nejlépe se cítím mezi svýma. Mezi svýma, Sergej! Tam letěla nějaká raketa. A ta holka byla hologram. A ta holka byla hologram, přesně jako tak. Jako pěkně obzvlášili, no, jako klidno. Jo, jako je vidět, že, ta, že produkce bez strachu se pokusila udělat nějakou... Jako takový obyčejný, no, ale je to... Něco chytrý. Jsou tam ty prvky, no. Nějaký chytrý prvky, něčeho, ten hologram, že jo. Teďka ta budoucnost teďka strašně letí, mi přijde. To jasně, no tož. Zase to tak navrátilo. Teďka před chvíli ještě bylo VHS-kový kamery, všecko to, a teď zase jako se jede totální future, prostě mi přijde. Jakože... A to s těma VHS-kovýma kamerami, jako, tak to jako moc nic jako nevymyslíš, no to. No ne, ale že prostě už, že třeba tak mně přijde, že třeba 10-15 let zpátek jsi viděl někde v klipech světových prostě nějakou budoucnost, nějakou dalekou budoucnost. Třeba teď se mně přijde, že na několik let se o to opustilo, jo, se prostě buď nějaká jakoby, jako samozřejmě není to myšlený úplně doslova, ale nebo jakože úplně, že to beru celoplošně jako stejně jako do škatulky, ale teď zase mi přijde, že se jede ta totální ten future, prostě jak teďka je ten nástup prostě všeho chytrýho, umělá inteligence, všecko, tak prostě zase se to začíná tak jako flexit a předháňou se, kdo tam dá jasně, něco no. Zajímavějšího. A zase za ten ti přivede úplnej středověk, no. Jasně, není to myšlení, že to má fakt každej, no, ale... No, jasně, tak. A tak ten středověk to je zase taky taková, zase ojedinělá věc, je to fakt jako málo. Ty chce jako odlišit, no jasně. No, každopádně, jak říkáš, ten klip je taková normálka. Nepochopil jsem na začátku ty masky. Jestli no. To tam bylo jenom na svek. Nějak jako ty světlý. Ale jako refrén mě bavil, jako tohle songy, ten mě chytl. Ej, zas mi to strašně zpívaný. Rychle uteklo, ale. Přišlo no. Mi, že to úplně rychle uteklo ten track. Nevím, proč se nám to teď děje za poslední dobu. Ale, no, jako refrén asi dobrý. Zas něco trošku jinýho. Není to legendární, nebo není to takový ten jeho táhlej hlas nějaký, že kouř, prostě jakože, no to zpívá, teda, no zpívá Hector, ale chápeš, co tím chci říct, že teď si tady s ním vyhráš, že zkusil udělat ten to hit. Není to až tak jako, až... Takový dynamický hit. No není to až tak moc zpívaný, ale je to takové na takové vlně, aby se to odlišilo trošku od toho rapovaného, jak rapuje vlastně v těch částech, jak ten refrén trošku víc. Zpívané, což no, jako... jestli si to dokážeš představit, zahrát na té akci, jako. Jako někde na akci, že... Jako v hypeu, ale asi jako úplně ne, no, ale... No, na to, jak se tady to album promovalo, tak mi tam právě... Možná chybí nějaký tahač. Nějaký jeden tahač. A hlavně, to album mi přijde fakt tak podivně zamixovaný, třeba jak to udělal ten... Že to je tak koncepčně divně mi přijde, jako jak to udělal Separ, že udělal Flowdemor, tak ten si to jak když tím omluvil, jakože ten vlastně že tam bude několik prostě textilů, no, že to bude prostě to zabije všechny ty flow. No, že to bude prostě hrozně jako rozházený a tam si řekneš, jo, tam to album je tak postavený, řečený, proč to no. Tak je. A tady je to takový, že růst a prosperita. Že jako nevíš, no moc. Cover alba je úplně takový, ale... Dobrý, ještě bych to bral, ale ty tracky prostě... A celkový pocit z toho, jako nevím, to, jak říkáš ty, že? Finesa mi třeba prostě dávala mnohem větší smysl dohromady takhle, jako. To Meduza 2 taky, že? Třeba. Nebo všechno, jako všichni ostatní, ale jakože toto mi přijde takový myšmaš až moc možná, nevím, no, na můj vkus. Takový, že co tím chce Sergej říct? Tak je to furt čestý, že jo, furt se k tomu jako můžeš doposlouchat, že? A... Jo, jasně, to asi jo, no. Ale to ten track, tenhle track nebo Láska je když, který tam je, mi tam fakt třeba nepasuje vůbec. Trošku, jako, nevím. Ale tak ještě jsem, jako už jsem to album poslechl, ale ještě to nemám tak vžitý, to je pravda. Jako. A to je celkově, jako, že ten track Láska je když to jako, je úplně od toho Sergeja, no, to jeho tvorby, no. Jo, ale ten, jako já ten track mám strašně rád, no, jako Láska, jak víš, jako, že to fakt byl můj jeden z nejposlouchanějších tracků na Spotify za minulý rok.
ale jak říkám, no, že by mi to sedělo třeba k tracku Jeď, nebo k tracku Asteroidy. To je taky úplně něco jiného. No, že mi to... Zajímavý je to, no. Ale jinak jako lidi, všiml jsem si, že lidi hodně Sergeje jako i kritizují za to, že jako je to hodně ten auto, za autotune, no. Že to neumí. Jako mě teda třeba vůbec jako nevadí jeho no. zpěv, nebo ne. Já teda asi nejsem jako možná tak odborně dobrý na to, jako nejsem, my jsme totální jakoby v tomhle, my jsme prostě jenom fanoušci, kteří reagují a jakože je to tak, jak to je. Zpěváci, no. Je to tak, jak to je, ale jako mně nepřijde, že to je nějaký špatný, jakože by mě to znělo špatně. Že by to znělo špatně, no, to jsem chtěl říct, ale jako nezní, no. Taky ne, nemám to tak, jako. Jak kdyby měl pocit, že mě to jako vadilo. No, že bych řekl, vůbec. To zní špatně. Tohle si klidně pustím jako v autě. Jo, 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 já taky. To je jako vibovačka, no. Já taky, na pohodu. Hm? Takže asi tak. Asi jo. Ale jako ten cover, to by mě taky zajímalo, to prostě Růst a Prosperita a prostě ten cover takový, ale zas asi chceš prostě přijít s něčím novým, nějak být originální tím, že už jenom o tom mluvíme, tak možná si možná i tým, no. Možná si Sergej už teď říká, takhle jsem to přesně chtěl, no, aby to přesně... Ať se o tom mluví prostě mnohem víc, no. Aby to zbudilo... Než aby to byl nějaký obyčejný, prostě... No, aby to prostě zbudilo emoce, aby zbudilo emoce... Aby jsme takhle jako lidi o tom mluvili, no. Jo, aby jsme jako fanoušci o tom takhle mluvili. Aby se řekl, ty viděl jsi ten Sergej v nový kameru, to ještě není. Ale jako no, fakt po dlouhou dobu jsem neměl takový smíšený pocity z nějakého alba, takového jako takového rapera, takového typu, jako je Sergej. Fakt nepamatuju Sergej. Nepamatuju si za poslední dobu album, kde bych si takhle jako říkal, Líbí se mi to vlastně, nebo líbí, nelíbí. Pochybuju o tom konceptu trošku nějakým způsobem, no, ale možná fakt časem mě tohle opustí. To je teďka takový první dojmy, bych řekl. OK. Tak já bych řekl, že jsme se naprosto vyčerpali. Horáno a Kylo už pro vás nic k tomuhle tracku nemají. Samozřejmě zanech ten odběr a like a podpoř nás, to už mi říkají na začátku a měj se fanfárově. Sergej. 7, 1, 3.